Dámy a pánové, vítejte u show, které tak žává, že tady dýně padají z nebe. A je to proto, že je svátek mrtvých. A my slavíme svátek mrtvých samozřejmě tak, jako v Mexiku. Takže Día de los Muertos, pánové a dámy. A k tomu si připravíme dneska speciální jídlo, které je hodně slavnostní a jmenuje se to mole poblano. Je to čokoládová vomáčka a dělá se to s kuřetem a s rýží. Takže tohle to přesně uvidíš dneska. Můžeš se na to podívat. A jestli máš mrtvou babičku, nebo dědečka, nebo tatínka, nebo třeba psa, tak dneska přijde za tebou a znova ti zase olíže nohy. Což se nehodí úplně k tomu dědečkovi, ale... Kovbojové a kovbojky na mole poblánu budeme potřebovat hodně věcí, protože to slavnostní jídlo, takže pojď se podívat, jo. Máme tady nějaký starý pečivo, můžeš použít rohlík nebo nějakou housku. Máme tady dýňový semínka, mandle na plátky, sezám, ten bude potřeba i na zdobení, ale dáváme ho i do toho. Rozinky, tohle to je stará tortila, nebo prostě abyste měli aspoň jeden večer takovou stvrdlou trošku, pak samozřejmě česnek, cibuli. Z kořici jsem si koupil takhle v Sapě, pěkně kvalitní, ale můžeš použít normální tu malou českou, ale teda roste tobě z prdele. A pak samozřejmě budeme potřebovat černou čokoládu kvalitní, já mám slovenskou. Slovensku se říká Maroko, víš proč? Protože vole, tam žijou Maďaři, Romové a kokoti. A samozřejmě nejdůležitější část toho mole poblánu je tahle ta paprika a ty si musíš vysemínkovat, aby tě neoplodnili. Který jsou to? Řekni to. Pasia. Pasia. A druhý jsou? A druhý jsou chipotle. Ne. V tom případě to budou takový ty odchl. Odchl. Ty vole, já ti odchl, vole, odchod, vole. Dobrý, takže tyhle ty papriky to už znáš, co jsme dělali třeba bíriu, tak prostě jsme používali tyhle, ale používali jsme i ty pálivý. Tady tyhle ty jsou nepálivý, jo? Ty nám stačí. První, co potřebujeme, je sádlo, to máme z přeštíka vyškvařený. A teď si vlastně všechny ty věci, ty komponenty, co jsem ti ukazoval, musíme opražit, jo. A mezi tím, co já tady mažu to sádlo, tak ty mazej na můj Instagram, protože tam dávám recepty s fotkama. A když mi tam hodíš follow, tak já budu pak miliardář. A musím moc koupit letadlo a potom toužím, že chci letět do prdele. Jako první si tam dávám rozinky. Jsou moje klasické rozinky z Moravy. Všechno si to jenom tak jako opražím. Nemusím to spálit, jo, stačí to opražit. No, už to voní, jak v rozinkárně. Tak, a mandle, jo? Zase, opražím jenom. Jinak, přátelé, mole je samozřejmě španělsky, ale anglicky by to znamenalo krtek. Maulwurf. A já si teďka dívám, přátelé, já si dívám na Netflixu na detektivku, která se jmenuje Kaštánek česky. A je to dánsky, a víš, jak se řekne Kaštánek dánsky? Kaštan je manden. Kdyby byl vrah, ty vole, který by mi zavolal a řekl, já tě zabiju, jsem kastán, nemám den. Tak, dýňový semínka zase, musíme to hned míchat, protože... Tohle nám vlastně všechno potom nakonec tu omáčku zahustí, že jo, takže... Já to setřeme. Jinak říká se, že v Mexiku prej to mole dělají v jednom hrnci, který nikdy nemejou. Takže furt tam jenom přidávají ty ingredience a... Mají to takhle... A dědí to z generace na generaci. To je jako my stupáky. Přesně, my to taky necháme dětem. Přesně, ty jenom tak jako opražíme. Oni kluci, jsme nemluvený, když nebudou mít co dělat, tak oni nám vždycky zatančí. To nedělá zadarmo, pošli do nej, vole. Máme rohlíky, nebo můžeš dát, oni mají takový ty čabáty, jo, takže můžeš čabátu. Česká čabáta, ale my v masně nám zbyly rohlíky, tak nebudu dělat čabáty, vole, když... Jsem ekonom, ne? Prostě. Zero waste, chápeš? To říká Přemek Forej, tohle. Když chytneš motýla, tak vlastně z celého i s housenkou. Jenom trochu, jo, protože zbytek jde na zdobení. Krtku, víš, že myši patří do nebe? To je film, vole, novej, český. Ale krtci ne, takže můžu jít do prdele. Já už si zvykám tamhle na oheň, takže já půjdu do pekla. Ty budeš do pekla. Nádhera. No voní, co? To je vždycky vůně. To je nejještší vůně, která je na vaření, vždycky tyhle ty papriky. To zkuste si to někdy jenom osmažit nebo zalít vodou, to je se hrozně voní prostě. Tak, teďka cibulku si tam dáme. Připrav se, Honzíne. Chceme ji jenom zesklovatět, jo? Nesmí být vůbec dotmavá nebo tak. Přidám česnek. Já si tam pošlu trochu toho oleje. Ten máme od těch paprik, jo. Tak. Tam si to rozvoním v tom tuku. A potom už budu přidávat vývar.
a čokoládu, jasný? Přátelé, mole poblano se podává vždycky s kuřecím, nebo většinou s kuřecím. Takže my tady máme kuřecí hnátky, můžeš se podívat, kuřecí hnátky. A ty jenom zaliju vodou a k tomu si můžeš přidat třeba cuketu nebo něco, aby to mělo nějakou chuť. My máme tady cuketu, kterou jsme dostali už asi před půl rokem. Ale je v pohodě. Takže jí tam jenom takhle trošku dám. A jinak sůl samozřejmě, to je všechno. Pokud máš čas, tak použiješ tenhle ten vývar z těch kuřat, ale my čas nemáme, takže tohle si budeme vařit zvlášť a použijeme vývar, který jsme si připravili den předem. Přátelé, koření se mi rozvonilo v oleji, teď si tam dám trošičku mutyho. To je hrozně červené, co je to? To je rajčatový protlak, ano. Rajský protlak. Tak mám tady kuřecí vývar, jo, s vodou. Teď tam dáme kvalitní hořkou pravou čokoládu, jo, vysokoprocentní. Tak. To se nám tam rozpustí a pak budeme přidávat další ingredience. Přátelé, čokoláda se nám rozpustila, vidíš, jak už nám to hezky vtlo barvu. To je paráda. Takže teď si tam přidám cibulku. A teď ty papriky, jo. Hospody, hospody a restaurace. Honzíne. Hospody, hospody a restaurace. Nikdy více. Já myslím, že tam dá víc, ty. No a v klidu to necháme jet teďka na mírném plameni, až nám změknou ty papričky a pak tam budeme přidávat ty ořechy. Dámy a pánové, teď přidáme ořechy. Pánové, prosím ořechy. A zahustí nám to vlastně. Tak to pečivo nám to taky krásně zahustí, jo. To tam by? No dobrý, já si myslím, že tam dáme radši jenom půlku, protože se mi zdá, že to je už hustý dost. Ne, celý. No vypadá to úžasně, že? Vypadá to jak... Ty vole, když to máš, když jdeš na kapry, vole. Míchni to ještě, ať tam máme jenom páru. Vypadá jako, že jdeš na kapry, vole, připravuješ si ty krmení. Tak, teď to krásně chytne tu hoříškovou chuť. Pěkně se tam promítne to, jak jsme to hezky opražili. No to bude bomba. Pak si to osolíme, opepříme, ale až ke konci, jo? A můžeme si přidat potom med ještě, kdyby to nebylo dost sladký. Ono má tu být takový hutný, sladký, ale hodně po té čokoládě. Tak kovbojky a kovbojky máme asi po hodince, co to vaříme, takže můžeš se podívat, že to, co vypadalo jako takový divný aňtop, už hezky zhoustlo. A už nám tam vlastně se všechno hezky rozvařilo, jo. Přátelé, toto je Pepis. Pepi, vole, jak byl v tom? Jak se to jmenuje? Teleshopping. Pepi. Tak Pepi, prosím tě, rozmixuj to. Raz, dva, tři. Tak Pepi, trošku s tím míchej, jo? Nedělej to jako postižený, jo? Jo, trošku akční, vole. Máš tam moc páry, vole. Nic nevidím. A pokud jste nevyndali z kořici, tak teďka vám rozjebe ten stroj. Hodná. Hodná. To by mohlo stačit. Takže my to teďka rozmixujeme zase. A tady už nám to pojede hezky v klidu. Kuřátka už budeme mít hotový a teď si dáme do rejžovalu rejži, protože se to jí z rejží. To ti ukazovat, jak se vaří, nebudu. Na to už jsi dost dospělý, aby si to našel, ty vole. Abys to uměl, jo? Jestli ne, začni se sebou přemýšlet. Jo? Jdi do zoo, tam jsou gorily v Praze, sedni si k ním a dvě hodiny tam přemýšlej. Bo. Krtka tam posílám každý týden. Bo. A pořád ty jízde napadlo. Tak dámy a pánové, my už máme hotovo, mole pobláno, to je ta čokoládová vomáčka, trošičku sezamu nahoru, máme rejžičku k tomu a kuřátko, který se jenom vařilo, takže to je úplně čistý. Tak jdem na to, Krtku. Hrozně se na to těším, hlavně na tu vomájdu. A taky teda. To maso se rozpadá, to je úplně skvělý. To hodně dobře pracuje. Je to krásně, mi to přijde, jak jsme tam přidávali ten med, tak je to krásně medový. Vůbec bych neřekl, že je tam něco pálivýho, to vůbec. Je to krásně medový, dobře to lahodí s tím sezamem. Ty vole, jak by řekl Hemingway, přátelé. Tenkrát, když jsem dostal tu bombonieru od baby už asi 150. Munchery, vole, kterou jsem myslel, že hodím přes palubu. Tak jsem si říkal, co s tím, tak jsem to rozehrál a měl jsem doma ještě nějaký mandle. Většinou mi zaskočil, že jsem se dusil jak pes. Ale tentokrát jsem je hodil do toho, dal jsem tam rozinky. Přátelé, udělal jsem si k tomu rejži, protože to je úplně jednoduchý. A rejže, ta chutná jak vole, bankocký, vole, ten mafia. Takže jsem normálně to ochutnal, smrdlavce bankockýho. Dal jsem si ho do huby. Barevně to tak rozhodně bangkokskýho připomíná. Ale bangkokskýho, vole, mafiána do huby jsem si fakt nedával, tyvo. A prostě ta symfonie chutí, to je stadion chutí, to je vybombený. Jak kdyby Přemek Forejt přiletěl na Motýlovi
a volízl mě ucho a řekl: dobrý Petře, na to, že jsi takový ptáček, dobrý. Přátelé, vy víte, co máte dělat, dejte odběr. Jestli chcete celý recept, tak se podívejte na Instagram, protože tam u fotky ho najdete. A samozřejmě, když nadáte follow, budeme rádi, protože z toho máme my jako nejvíc úplně. Prostě to chodíme pak mezi ty mladý a říkáme, kolik máš ty odběratelů? Já 4000. Tak jo, mějte se krásně a každopádně odebírejte tenhle kanál a fandějte Krkovi, že on se přihlásil teďka do toho. To máš to, Love to Island. To. Love Island. Ne, Love Island, to nemám tělo, hele, to nedám. Neodolal jsem a zhlídnul jsem jeden díl, jo. No, tak jako to je hustý. To je dobrý tohle. Tohle je boží.